původní inspirací pro výstavu Sedimentace byla právě umělecká tvorba dvou vystavujících umělkyň, Elišky Konečné a Marie Nalbantové. Obě umělkyně pracují takovým velice soustředěným způsobem, pracují většinou spíše pomalu nebo delší časový úsek, ale o to komplexnější a promyšlenější si troufám říct, že jsou ve výsledku jejich umělecká díla, jejich umělecké projekty. A ne, jinak je to tady na výstavě Sedimentace, která pro svůj název vychází jednak z díla, které zde vystavuje Marie Nalbantová, umělkyně původem z bulharské Sofie. Jedná se o projekt Drot, který doslova staví na vrstvení různých významů a zároveň materiálu a objektů kombinovaných v těchto velkých mídlových kostkách. Ale podobně vlastně funguje i tvorba Elišky Konečné, která vrství zase v trochu jiném slova smyslu. Tvorba Elišky Konečné staví na soustředěné, dlouhodobé a velice pečlivé práci, která nabírá alespoň v posledních několika letech podobu reliéfu. To znamená, jedná se o částečně vycpané, prošívané látkové reliéfy instalované na dřevěném rámu. Velice často se v jejich dílech vyskytuje motiv rukou, které dělají nějaké gesto. To gesto se na první pohled často zdá být velice zřetelné, intuitivně snadno čitelné, ale zase při bližším pohledu a soustředěnějším prožitku toho díla nás vede k zamyšlení, co přesně vlastně znamená, jestli je to nějaká hra nebo aluze na lidskou komunikaci, což je ve většině případů i pravda, anebo jestli je zatím ještě něco úplně jiného, nějaká symbolika, kterou neznáme a kterou si autorka sama vymýšlí. In my recent projects, I investigate the idea of hygiene that spans beyond the body and inhabits the territories of the human mind. That started a few years ago with my interest in everyday routine. Washing hands, most of the people wash their hands. And I just asking myself, what do we wash off? And drought, the word drought, it's focused on the question how the protest transforms into ritual or how the ritual turns into a protest. Objects are soaps that are made in four different locations. For example, this one is from Maritsa River next to the village Urizari, which is in Bulgaria. The builders of the motorway, the local motorway, took river gravel from the river illegally. But at the same time, it's related to strengthening the river bed. And they receive money for strengthening the river bed, but they sell the river gravel. And that's, I think, it's a real drought. And we could see maybe now the video, and there the ones can see how all that soap ritual is made. At the gallery also, when the audience come, there are some letters on the ground or on the wall, and that's the ingredients which are inside the soaps.